Ano, jistě, že šlo jen o filmovou srážku. Hadrový panák ve voze utrpěl pouze lehké zranění, ovšem ta 603 byla opravdická a lokomotiva, která s ní takhle zatočila, také. Ostatně, podívejte se na to ještě jednou. U nižších kubatur se efekt pochopitelně zvyšuje. Na problém železničních přejezdů upozorňuje simulovaná srážka lokomotivy 524-0 s vozem Tatra 603 v roce natáčení filmu luxusním automobilem, určeným jen státním organizacím. Právě o chování na přejezdech je náš film z roku 1966, natočený československým armádním filmem. Vznikl z rozhodnutí kolegia ministra dopravy jako reakce na nehodu v Dešnici, o které bude ještě řeč. Za týden jsme se na přejezd vypravili znovu, tentokrát nikoli sami. Zastavte černou 603, rychlost. Rozumím, stavíme černou 603. Tak vida 603. To, že jsme fingovanou srážku natočili se stejným typem vozidla, dává následujícímu rozhovoru trochu pikantní příchuť. Dobrý den. Dobrý den. Měřili jsme vám rychlost? Ano, si vidím. Paň vezmu delegaci a jedu za ten prvním vozidlem, prosím. Za tím prvním vozidlem. Oni to štvíhali a... Kdo? Kdo oni to švihali? Oni? To bychom museli stavit taky. Vy jste to švihali? Ne, oni to opravdu nešvihali, protože měli před sebou nákladák. Nebo snad jsou ministři, náměstkové a delegáti proti tomuhle očkování? Taky 603. Taková jako vy. Vidíte to? Že ne, já jsem koukal, vidíte to? A taky si myslel, já jedu. Nepodíval se a takhle to. To je výsledek, té 603. Rozumím, stavíme motocykl, příjem. Kolik se jezdí přes železniční přejezd? 25. Kolik? 25. Vy ani nevíte, kolik se jezdí přes železniční přejezd? Do 15. Do 30 km v hodině. No tak. A vy jste takový jel kolik? Nejel se za 30. Nejel, 46. To je hodně, před týdnem, pane. Před týdnem byla tady taková bouračka a jenom taky, z takové rychlosti. Vidíte? Vidíte, ta 603. Hlídka příslušníků dopravního inspektorátu veřejné bezpečnosti měří rychlost přes přejezd. I podle dnešních předpisů na tomto typu přejezdu smíme jet pouze 30 km v hodině. Pouze pokud bliká na výstražníku bílé světlo, můžeme jet 50. A tady žádný výstražník není. Jak se jezdí přes železniční přejezd? Do kolika kilometrů? No, jezdí se pomalej. Pojďte sem, aby... Pojďte sem, nebojte se ničeho. No, nemůžu vám rychlosti říct přesně, no, ale takovou prostě přiměřenou. Ne, podle vyhlášky. Do takových, do 50. Jo, to přes zavřenou obec jezdí do 50. Přes zavřenou obec, ano. No, a to je železniční přejezd. No tak do 30. Do 30? Do 30. No a vy jste tam měla? No, já jsem si nevšimla. Měla jste tam 36. 36. Nevšimla? No, vidíte jenom 6 kilometrů. Ne, to už vidíte. Tak. Dopadl taky řidič 603 železničního přejezdu. No je to velice nebezpečný, no samozřejmě. Na tady v huti. No. Je zajímavé, pro kolik řidičů jsou dopravní předpisy hádankářským koutkem. Respektoval jsem předjezd k pomalé jízdě i výstražné návěstí pozor, pískejte. Viděl jsem přijíždět auto rychlostí asi 60 km a byl jsem přesvědčen, že řidič mě vidí. Nemohl jsem poznat, zda zmírňuje rychlost. Velmi často se stává, že řidič prudce zastaví těsně před přejezdem. Když jsem si uvědomil, že tomu tak není, nemohl jsem jí zastavit vlak. Ačkoliv rychlobrzda byla v dobrém stavu. Vše se pak odehrálo velmi rychle. Vpředu na stroji nadtáhlem visela část auta, na nárazníku byl stříkanec krve. To je část výpovědi strojvedoucího z protokolu o jedné nehodě. A teď jeden pokus. Pražský taxikář Miroslav Bušek jezdí už 17 let, není to tedy žádný sváteční řidič. Tenhle přístroj vyhodnotí rychlost reakce od zjištění nebezpečí do zahájení brzdění. Při normální reakci uletí kosmonaut skoro 3 km, pilot tryskového letounu 93 metrů, řidič ujede ještě 7,5 metrů a to může stačit k tomu, aby brzdná dráha a tím i vaše životní pouť skončila právě na přejezdu. Někdo může namítnout, proč tedy nejsou všude závory. Ale jistě, je to bezpečnější. Předpisy totiž nedovolují průjezd vlaku, dokud nejsou závory spuštěny. A co Deštnice? Tragický příklad, kdy hned několik lidí najednou zanedbalo své povinnosti. Třeba poprvé v životě. Přes všechnu spolehlivost zabezpečovacího zařízení nelze opomenout jeho závislost na člověku, který je právě jenom člověk.
Nehoda u Dešnice v roce 1966 si vyžádala 10 mrtvých a 37 zraněných. Neuzavření závor bylo příčinou najetí vlaku do nákladního automobilu převážejícího středoškoláky na Chmelovou brigádu. O neštěstí byl natočen jeden z dílů seriálu České televize Osudové okamžiky. Záběry pražského Zlaví a stavidla stanice Řevnice na trati Praha-Plzeň ukazují tuto trať ještě před elektrizací. Přejezde existuje dosud, dnes s polovičními závorami typu AŽD71. Ostatně, k čemu jsou závory? To se nedá říct o lokomotivě 534-0528, vyrobené jako poslední této řady. Byla zrušena v prosinci 1977. Kdyby ta díra byla širší, kolik aut by před ní zůstalo stát? Přejezd, až budete mít někdy čas, přečtěte si tuhle tabulku. Mimochodem, ten signál si vlak zapíná sám. Za několik vteřin na přejezdu. Samozřejmě, pokud někomu nevadí stažené závory, proč by mu měla vadit jenom výstražná světla? Tedy ještě jednou, přes železniční přejezd, opatrně, protože tenhle kříž opravdu zavání hřbitov. Chování účastníků silničního provozu se dodnes nic nezměnilo. Naopak, díky velkému provozu jde o stále palčivější problém. Příště si povíme o tom, jak to udělat, aby vlak vjel bezpečně do stanice.